Vystoupili jsme na zastávce Chodkovy sady. Když se otočíme doprava, tak vidíme nádhernou budovu. A je to Bílkova vila, kde jsou sbírky soch. Úžasný místo. To je sousoší, nevím přesně název, ale sloupy té budovy jsou jako snopy obilí. Písecká brána, úžasná stavba, kdy je tam vevnitř galerie a pěkná restaurace. Na posezení, když se courám po Praze a chci si odpočinout, tak tady je překrásné místo na odpočinek. Kráčíme pomaličku nádhernou přírodou k vějíři hraběnky. V létě tady je úžasné osvěžení, posezení, hraběnka Chodková. Žofie Chodková 1868 až 1914 byla vnučkou hraběte Karla Chodka, příslušníka staročeského šlechtického rodu Chodků z Chodkova a Vojína, který se jako ve známost svým urbanickým počinem stavbou Chodkovy silnice, Chodkovy sady. Je to úžasný povídání. A historie. Je to tady kouzelné, jako když je ten překrásný podzim. Nedaleko je letohrádek královny Anny. Úžasná stavba, je tam nádherná kašna, která se právě opravuje. Nedávno jsem tady byla na výstavě. Překrásný je ten ochoz, dá se jít kolem dokola a nahoře jsou překrásné obrovské obrazy z historie Česka.
úsoší Tycho de Brahe a Johannes Kepler. Hvězdář. Nádhera. Dominanta náměstíčka v Pohořelce. To je gymnázium a už to patří jako asi vojenské. No to už je památník písemnictví, kostel. Tady podloubím, tak tamhle je průchod přímo k památníku písemnictví. Tady ráda chodím směrem na Loretu. Ano, nádhera. A tamhle kousíček je galerie, kde mám kamaráda, tak se tam půjdeme podívat. A tady máme krásnou malou galerii, kam se půjdeme podívat. Ahoj! Tady obrázky máme mýho kamaráda. A je to Armen. Má nádhernou krásnou galerii. No, pověz nám něco, kdy jsi ji založil, otevřel. Já jsem tady 92. roku. Takže tady to je na krásném místě a já miluju Arménii, byla jsem tam letos. Vlevo máme Černínský palác, rozlehlá stavba, kde je překrásná zahrada, někdy bývá otevřena, byla jsem tam už taky párkrát. Teďkon tam sejdeme dolů k Loretě. Kráčím k nádherné postavě a je to prezident Edvard Beneš. Thank you.
tak kráčíme k překrásné stavbě v italském stylu, podle italského stylu. Ráda sem chodím, mám tady spoustu andělí. Andělíčků. Přicházím k Loretě, kde je spousta andělíčků. Mnohokrát jsem si je fotila a vždycky říkám, potají, létají mezi námi andělé a milence nesmělé potají, hledají. Tady si vždycky užívám tolik andělů. Ano. Přišel další anděl. A kde ho vidíš? Vedle mě. Jo, vedle tebe. Jo. No. A mám křídla? Ano. Jo. A svatozář? Ano. Tak to je dobře. Nádhera. Takhle si strašně ráda užívám andělíčky. A tady jich je požehnaně. Je to nádhera. Překrásné místo. Jdeme dál. To překrásná stavba, italský styl. Originál je v Itálii. Nevím přesně kde, ale podle originálu italského je postavena tato Loreta. No kostelíček, ale teď přesně nevím. Bývají tam jesličky. Vždycky tam bývaly na Vánoce překrásné jesličky. A když naše holka byla malá, dcera, tak jsme tam chodívali, každý rok jsme chodívali na vánoční procházku. Mám hezké vzpomínky. Krásné místo, krásné. Miluju to tady. Za rohem máme Nový svět, začíná. Tady jsou překrásný kapucínský klášter, kde teda, jak už jsem říkala, bývaly překrásné jesličky na Vánoce. Je to nádhera. Vlevo Černínský palác, za zády mám Loretu. A je to krása, miluju to tady. Nejsou doma. Tak scházíme tady po nádherných vodních kostkách dlažebních a na nejkrásnější místo v Praze. Magické, nádherné. Je to Nový svět. Nový svět. Kde teda, až se dostanu dolů, musím dát pozor, tak bude krásná malinká rodinná kavárnička. Si chodím na kávu. Jsem tam byla i s mým milovaným pejskem, s Rozinkou. V Novém světě bývám 3-4x do roka, kde jsem se procházela se svým milovaným pejskem sama, když bylo slunce, když pršelo, déšť.
naštípané dříví na zimu, bude se topit v krbu a u toho krbu bych chtěla být teda. Tady je překrásný obchod. Já takhle zaťukám, podívám se, mají zavřeno. Nový svět, tam máme ceduly. Tady je ulice Černínská a scházíme tady. A tady je překrásné místo. Teď je to romantika s tím listím. Podzimní. Tady se podíváme do okna. Odráží, nový svět, ulička se odráží v okně. Krásná pumpa, dříví připravené na otop, mlýnské kameny. Na novém světě. Nový svět. Dáme si kávu, trošku odpočinem, na krásném místě. Jsme na novém světě, na mém oblíbeném místě, kde si půjdeme na kávu nebo mají polévku, musíme si trošku odpočinout. Přece jenom už jsem starší dáma, tak a já jdu. Tak, moje oblíbená kavárnička, tam je překrásně, tady už vlastně je Jelení příkop, konec, a já si vyberu asi místečko, asi tady. Tak. Je to
toto nádherné. Dneska je to tady bez lidí, už se melekává. Ano. Tady máš čokoládu se šlehačkou a nebraň se, protože když ti to dávám ráda, tak jsem ráda, že si to vemeš. A když ne, tak ať mám vztek, že si to vzal. Protože tohle to mě naučil jeden pan farář, pan Duche, tam u nás v Bohnici v kostele svatého Petra a Pavla. A od té doby já chodím světem a tohleto lidem říkám. Tady je krásný balkonek, kde teda nádherné místo a v létě posezení nádherné. Dobrý den, tady je překrásně. Tady máme vlastně jelení příkop. Podzim teď vlastně má svůj půvab. To listí, jak padá, to je kouzelný. Tady je překrásné místo. Ráda tudy procházím a na konci ulice je takové pro mě magické místo, kde jsem se seznámila s jedním kamarádem. S pánem zdaleka a jsme přáteli. Tady na tohleto místě jsme byli s přítelkyní Adelkou, jsme si užili, mají tady dobré pivo. Tady právě to jsou, v tomto domě jsou udělané pivní lázně. Tam se člověk kochá a osvěžuje v pivě. Taky tam taková jako, je tam seno, kde si potom lidi odpočívají. Zkrátka pohoda. Adelko, vidíme zase tvého manžela, císaře Rudolfa. No. Thank you.
příkopu. Sice nám sluníčko nesvítí, ale nevadí. Je to krása. Račte vstoupit. Kráčíme do Jeleního příkopu. Šla jsem tady před měsícem. Krása. Miluju tohleto listí podzimní. Štemberský palác a je tam galerie. Nádherné obrazy. Když je mi smutno, tak se tam jdu potěšit mezi ně. Thank you.
přišli jsme na krásné místo, kde před námi je Mihulka. To bylo vlastně strážní věž, potom i snad vězení. A je to vlastně, navazuje tady na opevnění Pražského hradu. Tady teče potůče krásná čistá voda. Není asi ale naskládaný v tom způsobu. Ano. No. A to jsem v Arménii byla na místě magickým, kde byly kameny. A kde skutečně tam bylo jak něco jako v Anglii. Ty kameny, víš, ty menhiry. Poskládaný. Zdí je Zlatá ulička. Tady jsou strážní věže, jedna, druhá, pak ta Mihulka. Thank you.
cestu právě tady, jak projíždí tramvaj, tak nechal postavit hrabě Kinský. Teď kráčíme na krásné místo a to je tady Žofín, kde teda jsem jednou byla na plese, bylo to moc hezký, je tam socha Boženy Němcové. Tam je vlastně galerie a byla tam úžasná výstava s názvem Renesance. Byly to rozměrné fotografie nainstalované, kdy to byly kopie, ale člověk se k ním mohl přiblížit. Třeba nemůžeme se přiblížit k Moně Lize, ale tady to bylo úžasné.
a byla tam socha Davida, opravdu v životní velikosti, tak skutečný rozměry a bylo to moc pěkně nainstalované. Na té podestě Národního divadla jednou jsem se tam dostala. Tam se vyjde po takových skudečcích a bylo to nádhera. Zrovna byla taková noc, takový večer, svítily hvězdy a byl vidět měsíc. Nikdy na to nezapomenu, jaká to byla krása.